Na letošním veletrhu jsme si připravili novinku, a to je servozesilovače řady TGZ, naší vlastní výroby, vývoje, a jsou tam použity nové procesory na zradu Vimpolem. A jejich největší výhodou je, že nejenom umožňuje digitální komunikaci s nadřazenými systémy, ale zejména komunikaci zpětných vazeb se servomotory jsou kompletně digitální. A to je nová řada snímačů zpětné vazby na protokolu DSL.